Ady, blahopřeji k vítězství na domácím ledě s Karlovými Vary a také vítej zpátky. Děkuju. Po jak dlouhé době? To jo, já nevím, kdy jsem odehrál poslední zápas, to bych kecal, takže to už ale je to dlouho. No. Rozhodně první dva zápasy v této sezóně v extralize, tak jak se to rychle událo? Dostal si ten pokyn, abys přijel, jak jsi na to reagoval? Tak já jsem se to dozvěděl podle mě ve středu před zápasem, že se mám ve čtvrtek hlásit v Hradci a nakonec mi to nakloně povolili, za co jsem rád Kladnu, že mě vlastně dali prostor, abych si mohl zkusit to z extraligu a bylo to rychlý a v pátek už jsem naskočil vlastně v Plzni k extraligovému zápasu. No a pak si naskočil v sobotu za Kladno a v neděli zase tady v Hradci, tak jako jasně, seš mladého věku, ale to musí být hodně náročné, jak ses cítil? No, tak nebudu lhát, mám toho plný kecky a teď udělal dobrou regeneraci, abych byl připravený zase na středu. Ale tak samozřejmě jsem rád, že hraju hodně zápasů, že jsem vytěžovaný, je to lepší než tréninky a takže takhle. No. V čem byl největší rozdíl, když to porovnáš, ty dva extraligové zápasy a ty zápasy na Kladně, kde hraješ první lineu, dostáváš velkou porci ice timeu, tady přece jenom v té čtvrté formaci to nebylo tolik, to vytížení? Tak já jsem rád, že vůbec tady vlastně můžu být a nějak neřeším úplně ten ice time, jsem rád za každou minutu na ledě a snažím se udělat to nejlepší, co ve mně je a co po mně trenéři chtějí. Ale tak určitě je to jiný na Kladně, dostávám víc prostoru, hraju přesilovky, takže jsem víc ve hře, ale jak říkám, jsem rád za to, že tady jsem a že můžu si vůbec zahrát. Hradec v posledních zápasech hraje poměrně aktivně, je tam i ten vytažený forechecking. Je to styl, který ti vyhovuje, že jsi nemusel moc měnit to svou hru při příchodu? Tak my na Kladně taky hrajeme hodně, že se snažíme hodně aktivně napadat, takže jsem jedině rád, že to je podobný ty styly a že můžeme hrát útočný hokej. S mladými spoluhráči Alešem Jirglem a Pilkou se samozřejmě znáš už z minulosti, tak jak jsi k ním zapadl, jak se ti s nimi hrálo? Tak s Jirglem jsem hraju hodně rád, takže jsem rád, že s ním si můžu zahrát, tak bavíme se, známe se už dlouho. Je to šikovný, rychlej kluk a to samý s Pilkou, vyhovili jsme se, nějak jsme se o tom něco řekli a nakonec jsme tam měli nějaké šance, což za co jsme rádi a škoda, že nám to nepadlo. No, jeden tam padl. Jasně, tak přibliž tu svoji největší šanci, tam si jel téměř sám na golmana, měl jsi tam chviličku na to, aby se spodíval, kam to dát, nevyšlo tak, to. Tak tam to byla ještě, myslím, přesilovka, jsem měl nějaký 20 vteřin přesilovku, takže jsme si tam sjeli proto dolů, Zachyb mě výborně našel mezi backama a jsem tam měl akorát zakončit trošku líp, trošku víc v klidu a možná jsem to trošku unáhlil, ale tak to jsou zkušenosti a příště už snad tam proměním. Čtvrtá lajna má především úkol neinkasovat gól, to se samozřejmě splnili při výsledku 4-0, ale navíc jste si myslím dobře i zahráli v útočném pásmu, je to tak? A byli jste na ledě, když padla jedna branka. Jo, tak za to jsme moc rádi, jak splnili jsme si věci dozadu. Samozřejmě tam byly nějaké chyby, nějaký pokyny trenéra, co se tam bylo špatně nebo dobře, ale tak to jsou zkušenosti a jsme rádi, že jsme si vytvořili nějaké ty šance. No. Viděl jsem, že jsi tam poměrně hodně často kolem své branky ještě stíhal bránit, stahovat se dozadu, tak i na to byly síly tedy. Tak samozřejmě, tak hlavně jsem centr, takže jsem dneska jsem hrál centra, takže jsem musel hrát dozadu a tady to byla vlastně můj úkol hrát dobře dozadu. No, co říkáš na výkon Marka Mazance, tak třeba jsi mu přinesl štěstí, protože jsi přišel a on by chytal první nulu v extralize. Jo, tak v téhle sezóně. Dneska chytal parádně, tam parádní zákroky a Jelíček mi říkal, že mu asi nosím štěstí, tak snad nosím klukům z Plzně štěstí. Takže by si kluci mohli přimluvit u trenéra, abyste tady ještě kluku koupil. To už jsem říkal Jelíčkovi, tak snad se za ně přimluvil. Teď reálně, jak to tedy s tebou vypadá, už ti řekli něco, co bude dál? Tak následující program je takový, že ve středu zase zápas na Kladně. A pak, že si voláme, že se ještě uvidí, jestli ještě dostanou tady prostor, nevím, jak na to bude reagovat Kladno a jestli vůbec tady u mě jako bude zájem, ale doufám, že mi ještě nějaký prostor letos dá a že si budu muset ještě zahrát. Adame, věříme v to taky. Byl to velice dobrý výkon, především v tom dnešním utkání. Opravdu jste odehráli i celá ta čtvrtá pětka. Skvělý hokej, takže gratulujeme ještě jednou. No a budeme se těšit na další zápasy za Hradec. Díky, já taky. Děkujeme našim partnerům za neustálou podporu.